10. června 2012 na Fénix Rádiu Tamara Schmidt. Ahoj, Tančo. Ahoj. Tak jak bylo na Fénix Rádiu, člověče? Skvěle. Tak jakou jsi přišla dneska představit kapelu teda? Kapelu, která se jmenuje Artami. Prosím tě, když někdo třeba neposlouchal, jaký styl hudby hrajete? Tak už jsme to tady trochu snažili pochopit, tak asi je to pop, rock, indie. Jo, a to je jako to, ta alternace, jo? Ta alternativa, ano. A zpěvačkou hlavní, jedinou, seš ty? Ano. A teda budeme očekávat takový to, že tam bude někdo to pálit do těch hlasivek, až nás bude cákat ta krev z hlasivek, je to takhle? Bohužel ne. Bohu dík, nebo ne. Neštěstí, Bohu dík, ano. To takhle není. Prosím tě, vy se budete připravovat, nebo se připravujete na to, že vydáte single, je to tak? Ano, připravujeme se na to. Morálně, mentálně a dobře, psychologicky. A proč jenom zrovna ta anglická hudba nebo anglický texty? Proč ne český? Protože bohužel jiný texty mi nenapadají. Počkej, ty dokážeš i myslet v angličtině? No, já dokážu i myslet, ano. To by se zdají anglický sny? No ne, to opravdu jako, zdají se ti anglický sny? Ne, to ne. A jaký máš sny, když spíš teda? To by mě to zajímalo. Takové hluchoněmi bych řekla. A hluchoněmi, tak jestli se ti zdají v angličtině, v ukrajinštině nebo v češtině? V ruštině. Jo, prima, tak to jsem mě vůbec dostala. Děkuji ti, to je prýmový teďkon. Prosím tě, vaše webové stránky, kde teď se propagujete, jsou jaké? Benzón Artami. Dobře, tam vás všichni najdou. A připravujete, že budete mít i oficiální webové stránky? Pracujeme na tom, ano. Bylo by to skvělé. Tak vy hledáte i členy kapely, že jo? Ale ty hledáš zodpovědného člena kapely. Mm-hmm. Tak koho hledáte tak nejvíc? Bubeníka. Bubeníka. Takže bubeníci se můžou hlásit. Klidně do Fénix Rádia, my to předáme. Klidně. A kdo další by se tak jako hodil tam čohle? Si myslím, že už jinak, jinou sestavu máme. Jinak sestavu máte, takže bubeník se prostě hledá. Přesně. Dobře. Tamčo, přijdeš zase někde na Fénix Rádio? Velmi ráda. My se na to budeme taky těšit. Děkujeme ti za návštěvu. A teď už to předáváme Dáše. Dáše, je to tvoje. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Tamarko. Já ti nesu za naše humanitární sdružení takovýhleho krásného ptáka Fénixe. Děkuji moc krát. Ukaž nám ptáka Fénixe svého. Díky. Tak, holky, mějte se krásně a zase na Fénixu. Ahoj. Ahoj. Ahoj.